Zkouška, poprvé, vole. Já ti řeknu, jak to teď bude probíhat, jo? Takže, toto bude první video na tomto kanále, vítejte prostě. Nevím, já si nejsem dobrý, tak upozdrav, kámo. Dej mi ten mobil, kurňa. Jsi závislý na tom, už. Pozdrav. Dobré ráno lidi, dneska si dám dalšího videa, nebo spíš nového videa. To je spíš záznam OBS prostě, jo. To je jedno. To je jedno. No každopádně, co tady můžete pohledávat na tom kanále? Reakce. Nebude tam reakce. Budou. Ne, Proč? jako možná občas. No, smysl. No ale... Super načasování. Pojď. Lidi, omlouvám se, náš otrok nás vyrušil, takže víte, co nám donesl pití, tak můžeme pokračovat. Budou tam reakce občas, teda jsme se dohodli, no, ale budeme to filtrovat třeba, hej? Budeme to dát nějaké jiné věci. Okay, tak tam občas můžeme dávat herní věci, ale... Budeme Truck Simulator, kamo, dáme. To bude single, ale... ne, reakce budeme dělat společně, ale... Hry... Kámo, nebudeme ti dělat všechno, já ti dám přes Discord, kámo. A já nemám Truck Simulator. No ty vole, já ti nasdílím obrazovku třeba. Nebo ne, to se domluví potom třeba. Úplně jednoduše. Prostě přes Discord to uděláme, hotovo. Ne? No, já nemám ten Truck Simulator. A vole, já ti říkám, že ti nasdílím obrazovku. Pojedu. No, to uděláme prostě. Neposunuj s tím. Kámo, neposunuj s tím. Ne, a nekřič, ať tě ani nenapadne do toho křičet. Kámo, vidíš tady toto? Když to je v těch červených, tak to znamená, že to je blbé, to je mu prostě... Jsem říkal, jsem mrmur. Parka, to je jeden! Já jsem říkal. ASMR jsme se ještě nedomluvili, to je pravda. Ale ASMR tam teda fakt nebude. To bude takové to. Já odmítám kamo šeptat do mikrofonu, ať říkat tomu content. Já odmítám mluvit jako, nebo šeptat do mikrofonu, nebo dělat. A říkat tomu content, vole. Ale ne, my budeme dělat takové to, jak je tam taková ta železná věc, dáš to na ten mikrák a budeš dělat vidličkou. Tak to budeš pojíždět prostě. Chápeš? Tak to je trošku spíš ear rape než ASMR, ale... Můžeme to zkusit. Teď ne, kámo, teď dáme úvodní video. To musí být profesionální. Já jsem ti něco říkal, kámo. Já jsem ti něco říkal. Pojď sem. No. Nebijte svoje sourozence, jo. No, každopádně. Máme 3 minuty. To bude dost, ne? Potřebuje to být 8. No tak stejně jako... tam nedáš reklamy. To je jedno. A čím se cíle, to je CPU 80%, kamo, co děláš, ty bo. Čím se na to? Kámo, procesor 96%, ježišmarja. Co se děje? Proč OBS chlemtá 80%? Co se děje? 85. Ty vole, no to je něco. Nevadí, to asi budeme muset, ještě trošku upravíme nastavení asi. No a nebo, co se tam dělat? To se vystřihne, kámo. To vystřihnu. No, kdyby někdo z nás uměl stříhat. Já umím stříhat, já neříkám, že dobře, ale umím stříhat. Kdo říkal, že nikdo neříkal papír. Co? Videa, ne papír. Aha. No nic, tak asi bych končil, ne už. No jo, tak uvidíte dneska určitě ještě jedno video z reakce asi na Tadáše, jestli tento... Já nevím, jestli... Budem dělat buď to bude reakce, teda, jak tady si jako, ty jako velice toho potřebuješ, anebo natočíme starý dobrý Truck Simulator.
První reakce, pak trakce. No, možná uvidíme ještě. První reakce, pak trakce. Uvidíme. Tak, zastavit nahrávání.